Zdravím vás u ďalšej epizódy z podcastu Fitness na hrane, kde rozoberáme také kontroverzné, ale aj rôzne tabu témy, o ktorých sa žiaľ príliš nerozpráva v komunite fitness. No a dnes tu mám aj špeciálneho hostia, českú pretekárku Kamilu Brzobohatou, ktorá má za sebou už takmer 15 súťaží a aj sama je koučka, takže určite bude mať čo povedať k téme. A dnešnou témou teda je každá fáza súťaženia, súťažnej prípravy, vrátane aj tej posúťažnej, na ktorú veľa ľudí, a teda ani trénerov, žiaľ nemyslí. Začali by sme asi tak, že si povieme teda, že ako taká príprava vyzerá aj z pohľadu súťažiaci, aj z pohľadu kouča, čo všetko obnáša a ako dlho teda aj trvá. Z môjho pohľadu taká kvalitná príprava, naozaj aj keď počítam nejaké nastavenie sa pred tou samotnou diétou, tak pol roka by mala byť taká minimálna podľa mňa príprava na celú súťaž. Ak sa bavíme aj o tak, nie len dieta, ale aj nejaká príprava na tú dietu. Ty ako to máš, Kamči? No, ako možná bych řekla i 5 měsíců, že by jako stačilo, ale jako za mě, radši čím díl, tím líp. Mm-hmm. Že klidně i jako díl, jak půl roku. Prostě čím je to delší, tím je to pak kvalitnější všechno. A takisto je dôležité si uvedomiť, že ak treba aj niekto sa rozhodnete osloviť trenéra, alebo chcete sa vrhnúť do prípravy a sú 3-4 mesiace do súťaže, tak častokrát to nedopadá dobre. Neviem, ako máš ty s tým skúsenosť? Mám s tým úplne stejnou skúsenosť. A i ako za mnou, kolikrát prišli holky, ja už teda ako se snažím, když to vyloženie až na dietu, tak nechom nemám to ráda. Myslím si, že väčšina kvalitných koučů jako to nemá rádo. A ani když to bylo jako teda ještě chvilku před tou dietou, ale stejně to nebyl dostatek času na to, abych já prostě s tou holkou odvedla tu práci, kterou potřebuju, tak ty výsledky jako nikdy nebudou úplně stoprocentní, jako když na to je dostatek toho času. Takže ľudia, ak aj chcete osloviť kouča, ja som tiež na to inak alergický, keď mi niekto napíše 3 mesiace pred súťažou, že poďme do diety. Mm. Takže toto je naozaj zlé nastavenie a ja už si takovéto podmienky dávam a viem, že aj veľa koučov tak funguje, čo robia pekné výsledky, že napríklad minimálna ročná spolupráca, než pôjdeme spolu do nejakej prípravy. Ako je to ideálne, no. No. Pretože vy musíte aj spoznať to telo, hej, ako vlastne bude pripraviť sa, ako môže reagovať. A keď človek ani vlastne, alebo ten coach, ktorý nevie, že z akého výstupného bodu idete, tak to je vždy také typovanie. Hlavne ako když sa ti ozvou lidi, že chtějí jít s tebou do diety, tak oni už jako kolikrát v ní jako nevědomky sú, pretože oni za tebou přijdou tak, chci jít do soutěžní diety, jím 1500 kilokalorií na den. Nech sa páči. Ty. A co jako? Teď budeme dělat. Hej. Rozpapať a odložiť súťaž. No. Asi taká najlepšia varianta. Takže toto by bolo tako, že naozaj ľudia, dajte si dostatok času, vždy, ako i Kamča povedal, lepšie viac ako menej. Potom aj nebude sa stávať, že budete na silu niečo rýchlo sa snažiť dotlačiť kvôli blížiacemu sa termínu. Takže určite v prvej rade mať dostatok času a všetko si troška aj premyslieť. Aké sú tvoje skúsenosti so súťažnými prípravami? Bola si niekedy aj v takovom móde, že naozaj už to telo trpelo, išlo si extrém, alebo si na to dávaš pozor? Zažila jsem extrémy a zažila jsem vlastně oba tady ty způsoby začátku ty přípravy. Jakoby, že zažila jsem i ten způsob, že mám dostatek času, rozjím si tělo, jím co nejvíc, co jde, mám čas na to tělo adaptovat na ten fakt nejvyšší příjem, co jsem schopna. A potom ta dieta byla úplně o něčem jiným, byla prostě pohodová, měla jsem dost jídla a ta forma byla nejlepší v mém životě. A taky jsem zažila i ten druhý způsob a to, že bylo to mezi vlastně, bylo to po první sezóně, před druhou sezónou, kdy jsem vlastně se tomu tělu vůbec jako cvičila jsem samozřejmě, jo, jedla jsem jako zdravě, ale prostě špatně. A nerozjedla jsem se, neměla jsem vlastně žádnou jako vylepšovací fázi nebo ozdravovací fázi pro to tělo po té dietě. Takže jsem prostě po jedné sezóně, prvně jsem teda jako jedla, co jsem potkala, pak jsem jedla zdravě, ale jako zdravý potraviny, ale ne třeba jako zdravý příjem a tak.
No a pak z toho jsem skočila do diety. Prostě a jako myslela jsem si, že za 2 měsíce tam něco vykouzlím, takže jako nevykouzlila. A ještě jsem musela se uchýlit k tomu, že ten příjem, jelikož nebyl prostě rozjezený, tak začínala jsem jako na takovým horším průměru a z toho jsem samozřejmě jako šla dolů a jsem skončila na 800 kalorií. No, a to teda někde na začátku, že? To bylo v začátkách, no. Takže tam si si Kamča prešla, tak ako väčšina súťažiacich asi na tú prvú súťaž, ak si nevyberú správneho kouča, alebo sa chcú koučovať sami, tak častokrát to asi je takto vyzerá. Mm-hmm. Takže na toto si určite dávajte pozor. Ja teda skúsenosti, čo sa týka mojich príprav, tak mám takové, že ja som bol na prvú premotivovaný extrémne, takže som sa tiež tedy koučoval prvýkrát teda ja sám. A tam som tedy si našiel nejaké postupy na internete, mal som těsně před 18, chystal jsem se do dorostu vtedy. A ty jsi už na tu první jako se chystal? Ano, ano. To vtedy jsem si myslel, že všetko v pohodě, ale já jsem to tak uškrtil všetko. Mm. Prostě však člověk má trpět v té diete, aby si přišel pre formu, se chodí do pekla. No a skončil teda poslední měsíc do té soutěže, skončil tak, že jsem skončil dvakrát na antibiotikách, takže jsem ani na soutěž nešel. Takže takto vyzerala moja prvá príprava. Dobrý. Takže, a vtedy som teda ani možno kalorie nejak neriešil, hovorím to už 10 rokov takmer, a tam som išiel, viem, že vlny, a sledoval som si teda však vtedy najmä tie sacharidy, tak som si dal vtedy krásne vlny, že 0, 50, 100, 200 a do kolečka dokola. No. To dnes ani s bikinami nerobím, ja takéto vlny častokrát. Takže toto sú naše nejaké skúsenosti. To na kľúka dobrý, no. No. Ale tak mal som vtedy 65 kg, mal som 17 rokov, no premotivovaný. Inak som ťahal, ja by som to zvládol, keby ma to telo nezastavilo už. Mm. Ale inak som išiel, ja som ani nevnímal hlad, nič, proste hlavou proti múru. Takže to je na jednu stranu dobrý, ale niekdy, no, niekdy to premotivovaný, na škodu, no. Hej. Takže takéto nejaké skúsenosti máme aj my zo začiatku, hovorím, asi veľa ľudí sa s týmto potýkalo, ale aj to je dôležité k tomu, aby sme sa vtedy posunuli, že aj tebe to určite niečo dalo, keď si prvýkrát zažil toto, tak si sa potom inak odrazil do ďalšej. Presne, takto. Už vím, co určite ne a hej. Nieco mne to naučilo určite, no. No, tebe taky. Ja takisto. No a takže toto je jeden spôsob extrému samozrejme, potom už tie naše prípravy samozrejme u oboch vyzerali inak. Ale teraz sa poďme skôr porozprávať, že my ako kouči, že čo sa týka takového nejakých našich skúseností s tými zverencami súťažnými. Že čo sa ti stalo takové, že tiež prišiel za tebou niekto, že chce rýchlo ísť na súťaž? No, stáva sa to ako často, ako väčšinou. Vieš si aj dutnúť, že proste nie, nepôjdeme teraz? Alebo jo, hele, ja vždycky prvne chci ako vidieť, jak to telo vypadá, ako je tá forma. A vždycky, jako já nejsem schopná těm lidem hned říct, kdy prostě na to soutěž půjdeme, protože prvně potřebuji vědět prostě, že jo, nějakou jako dietární historii a tak dále. No a většinou je to fakt ten případ, že ty holky prostě jedí málo už jako v tom offu a většinou bohužel fakt přichází, že jako je podzim a já už chci na jaře jít, ale ten podzim už jako končí. Kdyby začínal, ještě se to dá stihnout, ale i tak, jako fakt je potřeba toho času víc. No a většinou vlastně to dopadá tak, že holky chtějí jít prostě už na tu další sezonu, ale jdou až jako za ten rok, no i rok a půl. Takže si to uvědomí a potom, keď s nimi jako keby. No, jako když pak začneme tu spolupráci, tak samozřejmě na začátku jako protestují, proč by měli jíst víc toto, že jo. Mm-hmm. Že jako oni jsou zvyklí prostě jíst úplně minimum, dělají prostě celý off, já nevím, jedou 5-6 tréninků týdně, jezdí kardio hodně, nejí a jako jak chcou tu formu dělat, když potřebujeme ten režim jako právě, že jo, navýšit, teda aby nám to šlo třeba dolů, ale kam už ho máme jako navýšit, kam už mám dát tréninky, kolik už toho kardia by jako bylo. Takže my to potřebujeme prostě pomaločku jako uklidnit, jo, navýšit to jídlo, nějakou dobu se jako držet na tom příjmu, ne týden, ale ideálně prostě, že jo, několik měsíců, aby jsme taky stihli vybudovat nějakou hmotu, protože jako jít na soutěž jako neznamená zhubnout.
Hej. Taky jako tam musí zůstat něco. A když to tam není, tak jako to tam nebude ani po té dietě, že jo. Takže to je prostě strašně dlouhý proces a často prostě, bohužel to není tak, jak si to někdo představuje. Mm-hmm. Že jako přijde za koučem a za dva měsíce dá. Ľudia mají zkreslenou představu strašně veľa. Hej. Že si myslí, že dokážu za krátku dobu vyčarovat veľa věcí. Ale to je ta doba dnes, víš, taká instantná, rychlá. Mm. Že prostě teraz vidíš, jako Kamila brzo bohatá pridá fotky z pódia, vieš, a teraz, že šoká, ja tak môžem za pol roka vyzerať, hej. A potom chcú ísť do všetkého hrno a častokrát sú po prvej diete potom sklamaní. Hmm. Aj keď to celkom dobre dopadne. Tak ono často aj človek, že uvidí, že niekomu sa to třeba ja zrovna som príklad, jako bohužiaľ, lebo to je jedno. Dobre to ale išlo. Mne to zrovna rýchle šlo. Ale prostě a je takových případů víc, jo, to nejsem jako tady nějaká jako jedinečná, ale zase to jsou třeba lidi, kteří mají nějakou jako prostě historii s tím sportem, že jako oni sice začali teprve cvičit, ale už měli základ. A holky často, který v životě nic jako nedělali, tak se podívají na takovýhle člověka a řeknou, a tak ona taky po, jako po půl roce, po ano, roce cvičení šla. Jenomže každý to tak nemá a každý má i třeba jako genetiku jinou, každý mu jde jinak nabírat svaly. Prostě nemůže se někdo jako orientovat, jo, porovnávat, že někdo taky šel. Prostě ty můžeš jít, až ty jsi připravený. Hej. Takže to je častá chyba začiatočníkov naozaj. Tým vlastně i začneme takovou druhou kapitolu, že ty nejčastější chyby u těch začiatočníkov. Takže ano, tam prostě každý je individuální, každý má taký triezvý pohled a už aj toho kouča, ako oslovíte, tak jak je naozaj profesionální, tak vám povie, ako sa veci majú. Že ak naozaj príde aj za mnou nejaká slečna, ktorá je málo osvalená a chce treba ísť do tých bikín, tak nejdeme sa tam len zúčastniť, hej, že vyskúšať si to. Chceme teda, každý v tom srdci chce nejak zabojovať o tie prvé priečky. Tak vtedy je dobré, keď aj ten coach vám povie, pozri, že teraz dobre, môžeme to spraviť, zvládneme to nejak, ale keď pôjdeš až na tú ďalšiu sezónu, môže to všetko vyzrieť inak, budeš pripravenejšia. Čo by si ešte ty tak zadefinovala ako také najčastejšie chyby začiatočníkov? Tá prvá súťaž. No, už jen ten úplný počátek a to výběr toho kouče. já o tom pomílám furt, ale jako to je vlastně základ. Že hodně lidí ten začiatočník ještě nemá taký prehľad a také zkušenosti. Jako no. Ani to kritické myslenie, že někoho sleduje a to je jeho celý život v tom fitness a nevie posúdiť a Já vždycky jako říkám sehnat jako dobře, někdo se mi třeba líbí, koho sleduju, ale prostě bylo by dobrý se podívat třeba na tu jeho předchozí, na ty klienty, který měl, jak dopadli a nejenom jak dopadli na té soutěži. Oni jako mohli být všude vyhrávat a to, ale jak dopadli po té soutěži. Jako byli zdraví prostě, měli nějaký problémy. Jakože když se prostě, samozřejmě nevždy za to může ten coach, jo, že někdy ten coach by se snažil po té soutěži s tím klientem něco dělat a ten klient prostě nechce, ale jako prostě udělat si trošku průzkum. Jako chápu, že neví ten člověk všechno, když s tím začíná, ale trošku víc se zajímat, než jen o to, co vyložně vidí. Chápem, určitě. A potom ještě teda, co si jej myslím, že naozaj ten začiatočník takto, keď nemá to kritické myslenie a ako povedal Kamča, že nespraví si troška ten prieskum, tak naozaj dokáže padnúť do rúk hocikomu takmer. Že koľkokrát sú to treba aj ľudia, ktorí majú tie vysoké čísla na Instagrame, ale možno v pozadí nemajú ani ten základný trenérsky kurz. Hej. A povedzme si na rovinu, tam vás tiež príliš nenaučia. Neviem, ako to je v Čechách, ale je potřeba sa vzdelávať i sám. To určite v každej rade. Takže ešte taková častá chyba, ktorú ja sa stretám ako začiatočník, tak to môže byť práve ako som bola ja, taká tá premotivovanosť, že zvládnem všetko, idem do všetkého. Premotivovaný, neexistuje stopka. Dost těch začátečníků sami nemají jako povědomí o ty výživě a jsou přemotivovaní, tak oni často právě sklouzávají k tomu, že jo, budu cvičit prostě 10x týdně a budu jíst úplně minimum a tak. A ten coach, bohužel, kolikrát to po nich fakt i jako chce, když není jako kvalitní, že prostě po nich chce, aby jedli minimum a tak. A ty lidi, ty přemotivovanosti,
Zároveň ve spojitosti s tím, že nemají základní informace o výživě, o lidském prostě těle, tak dělají tady ty hlouposti. Takže za mě jako fakt chyba začátečníka častá, že sám o tom nic neví. Jako nemyslím o závodech, to jo, asi nemá kde zjistit, ale o tom lidském těle. Základné že vzdělání. Jako neví, že nemůže jít třeba pod bazál dlouhodobě. Jo. A tak to si myslím, že je hodně důležitý. Prvně něco fakt vědět, ano, jak to edukovat funguje. Ano, edukovat se, hej, hej. V budem toho zastánca vždy v každém smere, lebo kolikrát aj ten coach naozaj, že může viesť toho člověka zle, vybudovat mu zlé navyky. Ale jako člověk se bude aj sám vzdělávat, tak už může také věci troška odhalit, všimnout si, alebo s tím aspoň s tím koučem o tom podebatovat, že a je to v poriadku a takové. Jo. Že tiež nie je dobrý prístup, keď ten kouč ako keby len diktuje a ten zverejnec len slepo ide. No, že malo by tam byť aj, že sa ten človek sám zaujíma o všetko v tomto smere. No a ďalšia taká teda začiatočnícka chyba, s ktorou sa stretávam a čo ide vidieť extrémne na tých podiach, tak to je, že podcenia teda ten posing, tú prezentáciu. Ty ako koučka a sama závodnička v bikini fitness, kde si myslím, že ten posing je veľmi dôležitý. Aký máš na to pohľad? Podle mě je důležitější ještě snad než forma. Častokrát ano, hej, že jak se bavíme, že někdo bude mať top formu a někdo trošičku horší, ale jak se ten člověk predá, tak to vyhrá ten. No, za prvý, jako když umíš to zapozovat v rámci té pózy, jako víš, jak si kam vytočit nohu a tak, tak tvoje forma instantně může vypadat o 30% líp, než je, jo. Když víš, jak správně si stoupnout. Ale i jako ten přednes celkovej, chůze a tak, strašně velký dojem to dělá. Mm-hmm. Že fakt, když tam přijde někdo, jak jsi říkal, s dobrou formou, ale bude tam prostě jak na sudech, když se tam válí, tak nepůsobí to dobře a ten první dojem i na ty stage dělá fakt hodně. Určitě. A kdežto, když tam přijde někdo jako s průměrnou formou, ale úplně tam zatančí sebevědomý, nádherný posing, tak prostě ho převálí. A jsem to kolikrát viděl na těch soutěžích, že někdo naozaj byl v top forme, ale že ho předběhli lidé, kteří oveľa lepšie zaujali, aj napozovali a tak. Určitě. A keby jsme to prehnali, tak naozaj, ak budeš mať aj najlepšiu formu, ale nebude ten posing výborný, tak ťa nemôžu dať na prvé miesto. Protože to full package. Hej, presne tak. Dokonca aj v pravidlách je napísané, že dokonca aj teda u tých bikín konkrétne, že aj vizáž, pôsobenie, účel, všetko sa tam hodnotí, takže ten prejav robí naozaj minimálne polovičku práce v tom finále tam. Takže to sú také začiatočnícke chyby, na ktoré si treba dať pozor, ale teraz sa poďme pobaviť o troška komplikovanejších veciach a to sú teda najmä tie chyby u tých pokročilých. Takže tam, čo môžem ja povedať, že keď za mnou niekto prišiel a treba má už odsúťažené ruky, tak ak neboli dobre budované návyky a nejaká taká všeobecná perspektíva k tomu, ako pristupovať k tej súťažnej príprave, tak ten človek môže mať za sebou aj 5-6 súťaží a stále bude dokola v tých starých návykoch, v tých chybách. Hej, že proste potom sa mne ako koučovi ťažko preučajú už takému človekovi veci, že naozaj treba... Tam je podvedomý ten strach toho, že ale ako môžem v príprave jesť toľko to jedla, že to nie je možné. Alebo ako to, že nemusím ísť no luky. Alebo ja neviem byť na kardiu od rána do večera. Že aj toto je častá chyba pokročilých, že ako keby si odnášajú nejaké staré návyky z nejakej tej zlej skúsenosti, praxe s nejakým koučom, alebo aj keď si sami robili tie prípravy. Takže toto podľa mňa je taký častý problém tie, že preučať ľudí. To je pravda. A v tom človeku je to tak zakořenený, že on aj když si třeba na začátku teda ti to odkej, víš, teda OK, tak tomu zkusím teda jíst, nevěří tomu. A když pak přijde na to, že už je fakt třeba nevím, měsíc do soutěže a furt jí hodně, a tak na tebe úplně jako na toho kouče úplně nalíhá a říká prostě dej mi toho jídla málo, já takhle tam nemůžu. Podívej, tam letá, ta už prostě má 1300 kalorií a já tady mám 2000, to prostě nejde. A oni se úplně vystresují tím, když, no. Takže je strašně důležité potom, aby tam byla taková vzájemná důvěra s tím trenérem. No další chybou u pokročilých i si myslím, že je podceněná regenerace. Že prostě pořád jsou zvyklí ti lidi jet úplně jako na doraz a zapomínají, že ta regenerace je jako taky třeba 30% toho úspěchu. No to jako, máš třeba. No, jak tak máš jako jídlo, trénink a regenerace. A když prostě ta regenerace není, tak
to tělo taky nebude úplně šťastné, jak ho spolupracovat, hej, že jo? Akože ja nemám rád také to, že čo je viac, čo je menej a na tie percentá, ale podľa mňa extrémne dôležité a málo sa o nich rozpráva, tak to je teda spánok a celkovo teda aj nejaký taký mentálny kľud, tá hlava. No. Že dovolím si povedať, že ak by človek bol mal také návyky a bol by mentálne úplne v pohode, kľudný, stotožnený s tým, tak by, ak by bol v kľude, mal by dostatok spánku, tak by aj ten extrém zvládlo to telo. Mm. Hej. Problém nastáva vtedy, keď človek má už málo spánku, je rozbitý a tam sa začnú kaziť tie veci. Dokonca jeden český kulturista povedal, že ak sa naučíte v diete dobre spať, takže máte vyhrané. No, to je pravda, no. Takže... Jako, a sama som s tým měla problém teda, se spánkem. Lebo to už štartuje potom tie veci, všetko rad za radom. Budeš ubolenejšia, horšie budeš regenerovať, väčšiu hodnotu kortizolu budeš mať a tak ďalej. Potom človek iba tak vidí, ako v tej prípravi, tak to telo zrazu mekne. Dochádza o tie svaly. To sa mi nestalo teda. No, tak buď ráda. Kamča má dosť testosterónu. Niekedy vidím, to je také zaujímavé u tých pokročilých sledovať, že dobre, vedia už priniesť aj formu, dajme tomu, a že tak strašne to mali utnuté, že to telo sa teda tak šťavilo, že ak majú výborne zvládnutú posúťažnú fázu, takže za 3 týždne po súťaži majú takmer podobnú formu, ale sú plnší, tvrdší, že to telo je zdravšie. Že to častokrát sa stretáva, no, že to je, a to je takový signál pre toho človeka, že to mal teda dosť uškrtené. No. Mm-hmm. Inak ja dosť tak sledujem aj zahraničných koučov, aj sa s tým pomaličky tak viac a viac hrajem u svojich zverencov, že vlastne tá najťažšia časť tej prípravy, kedy vlastne ideš si pretože spraviť tú formu, tak by nemala byť do posledného dňa súťaže, ale treba do posledných 2 týždňov pred súťažou. Mm-hmm. A tie posledné 2 týždne pred súťažou by mali byť už taková pohodka chill. Jo. Aby sa to telo uzdravilo, bolo plné a teda aj mentálne, aby človek proste došiel pripravenejší. No. Mm-hmm. Takže častokrát to už vidím aj v tých zahraničných naozaj, že posledné 2 týždne nie je to, že sa ide robiť teraz to peklo, ale naopak, teraz už mám prácu spravenú. Jako dosť sa to teď takhle, tak jako čím dál víc to pozoru, jo, že sa to takhle teď dělá, akoby. Takže, a myslím si, že... Zase tam zohráva čas, hlavnú úlohu ten čas, vieš, že ak prídeš, máš 6 mesiacov, tak toto si dokážeš dovoliť, lebo vieš, že budeš stíhať. A ak budeš mať 4 mesiace, tak do posledného dňa sa snaží ešte stiahnuť niečo. Nie, že... A ono je jako fakt pravda, že kolikrát jako to telo i po tých závodech po nějaký době vypadá prostě líp, ano, ano, protože člověk se vyklidní, už jako nic nejde, tréninky taky trošičku poleví, přidá se jídlo a no, prostě to vypadá super, mnohem líp, než do posledního dne hladový takhle celý den něco. A týmto se vlastně dostávám k takové zajímavé téme a to je také to mentální nastavení a jako funguje ta hlava, že počas přípravy a teda aj nějaký vplyv toho okolia, čo je tiež velmi důležité. Ty ako kamči mentálne funguješ v prípravách? Ne, v prípravách je to docela boj. Áno? Ne, no prežíváš tak... Prežíváš to, či nie? Hele, ja jako jsem dost člověk takovej hodně náchylný k agresím a k vystresování se nejrůznějšími věcmi. Ale zrovna konkrétně jako tu přípravu moc až tak neprožívám už, ale myslím si, že to je zase daný jako těma zkušenostma. Ano, ano. Že prostě člověk, jako, jak už to dělá nějaký rok, tak už jako ví, co ho čeká a prostě už tak nějak o nic jako nejde. A, ale na začátku to jsem jako stresovala hodně, asi jako každý. Ale postupně s těma zkušenostma tak přišlo takové vyklidnění. A tak. Přineslo ovoce. Ano, ano, ano. Na té formě určitě. Třeba ta poslední příprava, to fakt, to bylo úplně lážo pláž, jo? Jako, no to zase jako ne, aby si jako nikdo nemyslel, on vždycky je to náročný. Ale oproti tomu, co jsem prožívala jako dřív, tak to byla úplná nádhera. A takže, přinesla si jej teda super formu. Ne, životní. No. Mm-hmm. Hej. Fakt jako jo. Takže naozaj ta mentální stránka hraje strašně velkou úlohu, lebo tam se všetko děje okolo těch stresových hormonů. Takže je dôležité, aby človek, ja viem, že sa to ľahko rozpráva, musíte na tom pracovať každý individuálne zvlášť, ale to, ako si nastavíte hlavu a ako budete fungovať a dosť sa na tom ako keby podopisuje aj to okolie. To určite. Tak to potom rozhoduje o tom, ako to vlastne celé zvládnete a akú vo výsledku jej prinesete formu. Takže určite je dobre, keď človek má pri sebe aj niekoho, kto ho podporuje,
Nezávidím úplne nejakým ľuďom, ešte tým mladým, juniorkám, juniorom, ktorí ešte sú treba v tej domácnosti, kde tí rodičia proste v chladničke majú všeličo a nerozumia im, hej. Možno už keď ten mladý človek povie, že ide na súťaž, takže ho tí rodičia budú troška viacej podporovať, ale stále je to také, že... Jak kde, no. Niekto má ako štěstí na ty rodiče. Mne třeba, ako ja som měla podporu úplne ve všem, co si zamanula, ale vím, že dost lidí to tak nemá, no. Ano. A tak dělá to fakt hodně. Ale s tím jídlem v té ledničce, jako hele, na jednu stranu, a já zase třeba na začátku toho závodění, mě to úplně extrémně drásalo nervy a dokázala jsem být fakt jako v těch prvních sezónách, já jsem dokázala být i jako protivná a naštvaná doma, kvůli tomu, že někdo prostě tam jedl něco, co já jako nemůžu. Mm-hmm. Ale jako to jsou takový dva pohledy, jo? Jakože obě ty strany musí trošku pracovat, protože na jednu stranu je jako super mít podporu a tak, to je samozřejmě základ. Samozřejmě jakože, nevím, bydlím tady prostě s přítelem, tak asi nebude úplně hezký od něj, když ten přítel prostě si tady večer k Netflixu objedná prostě pizzu, tak to tam bude chalovat jako přede mnou a já tam budu si žvejkat v okurku, jo, v rohu. Tak to by od něj jako hezký nebylo, jo. Ale zase na druhou stranu ten závodník, který jde na to soutěž, tam jde kvůli sobě, ví, proč to dělá a jako on nemůže být naštvaný na lidi, že jedí. On ano, jako nemůže být naštvaný za to, že doma v ledničce je, já nevím, párek, který on si nedá zrovna. Nebo jo, jakože podpora jo, ale zase ten závodník musí být trošku střízlivý, jako ano. V té palici. Musí vědět, že ano, jako si povedal, že to robí pre seba a že je s tím stotožněný, hej. Jo, že ty rodiče jako nejdou závodit, nebo ten partner, takže oni jako nemusí jíst tu okurku samotnou třeba. Ano, musí s tím být tak stotožený. Já ještě občas hovorím svojím zverencom, že keď jdeme aj třeba do klasické redukcie, takže naozaj by do toho člověk mal jíst tím, že to chce robiť. Že chce si spraviť to treba menej kalorické jedlo, alebo že chce si ísť spraviť to kardio. Že vie, že to proste robí preto, aby dosiahol ten výsledok. Lebo ako tam v hlave začne vznikať niečo, že musím, tak vtedy vzniká ten odpor a potom to človek si vlastne celé začne tak znechucovať. A dosť aj ako si myslím, že tady to sa môže stát lidem, kteří ako jdou taky, jak kdyby z extrému do extrému, že proste, když sú v príprave, tak jako všechno zdravě, jo, a prostě dělají to kardio a cvičí, jo, ale jako kvůli ty soutěži. Ale a potom vlastně to závodní skončí a oni začnou, jako přestanou chodit až tak cvičit, začnou jíst úplný, jak to říct, jako slušně. No začnou se nadspávat jako všelijakýma junk food, dejme tomu. Ale když je potom jako člověk, který to má jako svůj životní styl, že mu celý rok, i bez ohledu na to, jestli jde závodit nebo nejde, mu jako chutná zdravý jídlo, ví, proč to dělá, že, a nedělá to jenom kvůli tomu, že jako bude hubenej nebo že jde závodit, ale kvůli tomu, že ví, že dává do svého těla kvalitní jako živiny, je to dobrý pro jeho zdraví a tak dále, i jako duševní, že jo, protože i na to má ta strava vliv. Určitě. Tak takovýhle člověk třeba potom nemá takový problémy v té dietě. Že jako, presně, že tak, jako bys říkal, oh, nemůžu si dát tady tu čokoládu, ano. Protože on si ji nechce vlastně jako většinou dát ani normálně. Toto Kamča velmi dobře povedala a je to mám jednu z takých poznámok, které chcem do budoucna rozobrať v tomto podcaste, že úplně jinak funguje tělo a mysel člověka, který je s tím stotožněný, s tím životným štýlom a ten, který robí len to, že idem dietovat, idem naberať. Idem dietovat, idem naberať. Že proste tam je to, ako si to tak dobre opísala, áno, že keď človek proste má tie návyky osvojené, baví ho to tak, vyslovne ho to baví, tak pre neho vlastne nikdy nemusí byť kvázi dieta utrpením alebo dietou. Bude to len to, že stále si idem to svoje, len to troška znížim, hej? A teraz takisto aj v tom naberacej fázi. Toto sa dá strašne dobre rozoberať, no to si dobre povedala. A vlastně ani v té dietě tím pádem, když teda se naučíš ty nízkokalorický, že jo, vařit, tak ani nemusíš jíst jako míň, víceméně. Jako jenom to máš míň kalorický to jídlo, ale objemem je to jako víceméně, nemusíš mít ani hlad. Presně ve většině teda fázi ty diety třeba. Hej. No a teraz nás čeká ta nejzajímavější téma vlastně a to je ta posúťažná fáza.
Kamči, jako vyzerala tvoja prvá posuť? Prvá. Zvracela, já jsem byla tak přejezená, že jsem ani neviděla. Podle mě to byl nějaký šok. V súťažiach tiež sa išli na silu prejedať, a že jako už nemali priestor, tak sa išli vyvracať, aby mohli ísť ďalej ešte. A teď ty závody skončili. A přišlo něco hrozného, jako psychicky. Zaraz vám poviem takú jednu vec, ktorá by vás tomuto mohla troška vlastne ubrániť do budúcna. To máte taký zaujímavý pohľad od naozaj kočky, ktorá má už takmer 15 súťaží za sebou, takže je z toho si určite čo zobrať.